třeba začnu rovnou u tebe, když jsem tě dneska viděl na tom oslabení, určitě nevypadáš jako hráč, který chtěl před rokem ukončit kariéru. Ale tak, ukončit kariéru. Nevím, co k tomu říct, jako samozřejmě už jsem ty myšlenky po té minulé sezóně měl, ale jak jsem říkal, po té domluvě s tou rodinou a kvůli synovi hlavně to byla ta nejdůležitější věc. A samozřejmě teďka v tu chvíli, když už jsem se rozhodl, že budu pokračovat, tak dělám maximum pro to od začátku té sezóny, abych tomu mužstvu byl platný, abych mu co nejvíc pomohl. A jsem rád za tím, že teďka v tuhle chvíli to tak je a budu dělat maximum pro to, abych pomohl co nejvíc, aby jsme se dostali co nejdál za nějakým tím naším snem nebo tím cílem. No. Když se vrátím k té brance na 3-1, měl už si to dopředu rozmyšlený, co tam provedeš Klimešovi? Ne, tak ono to vlastně bylo v oslabení, že jo? Takže o to bylo těžší, že jsme jeli 2-1, já jsem celou dobu chtěl přihrávat Kubovi, protože já moc střílet neumím dávat moc góly a ty přihrávky jsou mě vždycky přednější, takže celou dobu jsem byl rozhodnutý, že přihraju a ten back to udělal výborně, nechal mě, vycouval mě, tak tady to je věc, kterou já mám docela rád, takže jsem strašně rád, že vyšla a že ze štěstím to tam propadlo a nakonec to byl strašně důležitý gól a pro diváka je se i pěkný. No. Ještě tebe jako centra se chci zeptat na ta vazování, bylo tam dneska hodně průtahu, nakonec Pleky šel i sedět, tak kde je ten problém mezi centrama a rozhodčíma? Trápí to všechny, nejenom Plekyho? A tak já asi bych za sebe, samozřejmě v základní části mě to kolikrát taky naštvalo, ale teďka je playoff a říkám, se snažím soustředit na hokej a snažím se ty bule hrát co nejlíp podle těch pravidel, samozřejmě kolikrát to nevyjde, taky mě napomenou, ale asi to nemá smysl prostě nad tím nějak přemýšlet. Jo, je to kolikrát i hra nervu na té buli, prostě když tam je proti mě šikovný hráč, tak samozřejmě si počká, je to jo, je to prostě o té šikovnosti, takže je to playoff, takže v tom playoff prostě tam hraje hodně faktorů věc a já za sebe říkám, že se soustředím na ty bule tak, abych je hrál dobře a abych je vyhrával a to je asi všechno. V základní části jste byli s Přerovem sousedi v tabulce, čekala se hodně vyrovnaná série, možná to tak nakonec nebylo, nebo je to jenom pocit, který z toho může divák dostat, když se podívá na ty výsledky? Tak já už jsem to tady říkal, já si myslím, že Přerov, abych je chtěl pochválit, hráli na hranici svých možností a i když ta série byla tvrdá, tak hráli férově. A samozřejmě tam byly provokace, byly tam nějaký tvrdý zákroky, ale to k hokeji patří. A já si myslím, že ta série byla od nich sehraná, jak jsem říkal, v rámci možností. A jsem strašně rád, že prostě tady po tom posledním hvizdu nějak ty emoce už vyprchaly a při tom podávání rukou prostě jsme si řekli všichni jako hodně štěstí, nebo tam nebylo nic, co by bylo, že by tam byla nějaká zášť nebo tak a proto bych tu sérii hodnotil z naší strany samozřejmě jako úspěšnou, že jsme postoupili a férovou. Oni si v playoff Kladno potrápil ještě v dresu Motoru a fanoušci tě tady asi neměli moc rádi a teď to vypadá, že se to otočilo, tak seš rád, že jsi je získal na svou stranu? Taky taková otázka. Dovolím si říct, že minulý rok v Budějovicích mě fanoušci taky měli rádi, že mě tam kolikrát vyvolávali a říkám, já vždycky v tom týmu, ve kterém jsem, tak pro ně udělám maximum a tuhle sezonu třeba, když jsem přijel do Budějovic, tak tam na mě pískali a řvali, takže jestli to tady minulý rok bylo stejně, už si to nepamatuju třeba, protože jsem se soustředil na ten výkon za ty Budějovice, teď jsem tady na Kladně a dělám maximum pro Kladno, takže tak to hokej asi patří. Já jsem samozřejmě rád, že mě tady nějak přijali a že tomu mužstvu pomáhám a doufám, že ještě pomůžu a dostaneme se co nejdál. Takže tohle je samozřejmě příjemný. No.